Honzíku! Poprůž vyhu ve městě. Pražáci. A jíte, kluci, opatrně. Opilý řidič, veselý vrah. Se potřebují zašít na venkově. Aspoň, že nám vydržel ten burča. A objeví krásy Moravy. Teda takovýho pašáka jsem ještě nebyl. Blaša. Se vším všudy. Krištof Hádek v České komedii. Ten nejlepší, co jsem kdy byla. Bobule. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.